Můžeš mi říct, Maki, proč si tady namlouváš nějaký jiný kluky? Já za to nemůžu. Jak nemůžeš, ty máš teď druhýho boha? Se tady s ním odsucávat, to je hrozný. Dneska tady další videjko z Minecraftu a dneska si společně zahrajeme další minihru tady společně s Maki. Ahoj. Dneska si zahrajeme Murder Mystery, který jsou opravdu super, už jsme taky hráli jednou. Maki, napoj nás. Jo. opravdu vypadají fajn, dobře tady ty Murder Mystery. Já jsem to ještě nehrála. Jak to dopadne, pro Maki je to zase premiéra, ano. Je to moje poprvé. Aha, dobře Maki. To znělo dobře. Dobře, tak nicméně, lidi, samozřejmě pokud se vám bude video líbit, nezapomeňte hodit like, pokud byste chtěli další minihry s Maki, určitě napište do komentářů a když tady bude třeba 800 likeů, jako vždycky, bude to vážně paráda, takže jo, Maki. No. Co seš? Já nevím. Můžu taky ještě neukázalo. A! Až teďka. Co seš? Innocent. A, taky, hele, koukej ten koň. Můj. Ne! Ten je můj. Tak jo, já budu chodit za tebou, jo? Ne, počkej, ty innocent nejseš. Jsem. Hele, ty máš toho za 5 koinů, si můžeš koupit kafe. A já se nechci koupit kafe. No uvidíme, kdo to bude, protože jako já tady jsem jako neviděl. Ahoj. Nechceš kafe, jo? Nechci kafe. Já můžu dostávat i ten noťas, to je fakt jako super. Mně se hrozně líbí, jak to je vytexturovaný, to je fakt paráda. A jdeme dál. OK, tady nějaký kluk mi ukazuje zadek. Taky pěkný. Začínám bát, jak se kdo na mě tady vyskočí a vytáhne na mě ten nůž. A pak. Maki. Ne, tak ty to nejseš. No tady. Nejsem, ty jsi mi jako nevěřil. Oh, tak jde však ty tady, pojď sem. Hele. Hustý. Oh. Věřil jsem ti, neboj. Ne, ne. Jo, jo. Ne, ne. Ano, já mám level 2, koukám. Tak jako máš level 2. No, získal jsem level 2. Co ryb? Jsem na záchodech a je tady ryb. Aha. Jočky, já můžu vyskočit, nemůžu vyskočit. Co? Ta holka okolo mě úplně prošla. Jaj, okej. Okay. Všichni jsem zvědavý, kolik můžu se sbírat nejvíc. Okej, to je šerif. To je šerif, tam. Jo? Tady ta holka s tím lukem. Hele, kachnička. Kachnička. Co za kachna tam? Nevím. Nevím. Mám jí 9, kolik máš ty? Já mám taky 9. Cože? Budu mít 10. Je mi to. Dík. Jo, počkej, já vlastně ti to vymění za ten, za luk a šíp. Jo. Oh, pozor, taky má. Pozor, ale pozor. Ale chápeš, že i ten. No to je pravda vlastně. Co na mě střílíš? Co na mě střílíš? No, střelila po tobě. Tady máme, tam byla nějaká skupinka lidí, tečko. Trochu se jí bojím, jako upřímně. No věřím to. Hele, tady máme prostě takovou skupinku lidí. A všichni mají luky. No. Podle mě jeden z nich bude vrah. Tamhle ta, co ho nemá. To je školačka, no ale ta chtěla zabít tebe. Ne, tu nemyslím, tamhle tu šedivou. Vzádu. Šedivou? Nevím, a tam je taky ryb. Hej, hele nevím. Hele, ještě a 2:20 má, jo, takže uvidíme, jak to dopadne. Tak máme počkat tady? Já jdu ještě sbírat dál, ať mám víc těch coinů a ať mám třeba víc šípů, víš co. A mi to sebrala! Je to furt divný, že jako... Ha, koho zabila? Kdo koho zabil? Game over? Aha, vyhráli jsme. Sakra, tady byly zrovna 3 coiny. A boha. Počkej, jsem tam, nejsem tam, tak bys tam jako měl být. Ne, ty jsem tam chtěl být, jo? Boha! Taková okay. Naivní. Close overview. Tak jo, dobře, takže počkáme teďko, budeme mít další kolo. Jsem se co se mi teda bude mklo. Your Locker. Zapper Trail. Co to sakra je? White Svirus. Totálně nevím, co jsem si to sakra sebral, ale uvidíme, jak to dopadne, jak to bude vypadat. Maki, kam utíkáš? Pryč od tebe. Ale no tak. Tohle mi nedělej. Je, úplně ta samá mapa, nevadí. My jsme viděli, že tady se teďko nedávno přidali nějaký nový mapy, tak doufejme, že třeba nějakou uvidíme. Teďko uvidíme, co budeme. Jaj.
nebudu ti říkat, co jsem. Kecáš. Nebudu. Takže jsi murdrem. Nebudu ti říkat nic. Takže jsi murdrem. Ne, nejsem. Tak jsi šerif. Ne, nejsem. Takže co seš? A proč mi věříš? Nevěřím. Ale naby. Proto se ptám, že? Ej, ty se nemůžu nikam dostat, škoda. Jako zatím teda jako nevím, no. Kde tě mám, Maky? Na záchodech. Jsi na záchodech? Ano. Počkej, tak já půjdu za tebou. Takže seš murdr. Kde máš záchodky? Nevím. Jak nevím? No nevím, prostě jsem se tam dostala. Hele, tady někdo umřel. Umřel? Tady je ryb. Oh. Já furt nemám žádný coin, celkem je to štve. A jsem na záchodkách. No nejhorší, že dej ho to fláknutí, když do někoho někdo zabije, tak ono to jako slyšíš, jako kdyby to bylo vedle tebe. Takže v podstatě nevíš, jestli to bylo vedle tebe, nebo to nebylo level vedle dva? Tebe. Mámo. To je potvora růžová. Vá ti zabila? Ne, vzali mi coin. Aha. To je celkem důležitá informace. Dobře, to je nějaký cápek. A ještě, že jsem tě ještě neviděla. Já tebe taky ne. Vendo. Což je cel velmi jako divné. Ty jsi murdr, stopro. Mám, já tady mám ryb. Kdo umřel zase? Když kdo? Co? Je zelený! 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 Zelený oblek celý. Je to kluk. A běží za mnou. Jo, vidím tě. Pojď za mnou. Potřebuji ještě jeden coin. Amo. Jsem tě ho sebral. Jo, dala jsem ho! Počkej, ty jsi to sebrala, jo? Jo. Aha, co to je balonek, co to je? No on umřel. Aha. Hele, jak to, že tady seš? Já tam jsem, protože jsem ho zabila. Ježišmarja, zastav je a já ho ani neviděl krásná. Třeba, jo? Já toho cápka třeba neviděl vůbec. Hm. Počkej, to je ten, co s tebou flirtoval na začátku. Ne, ne. Jo, ten první, co s tebou flirtoval. Jo, je to možný, nevím. Mně přijde Maki, všichni na stejno. Maki flirt girl, ty. Hrozný tohleto. boha můj. OK. Maki, kolik máš to procent na murdra? A kde to máš napsaný? Nahoře. 0,4. Teda 0,6. Tak to se na tom líp. Tak uvidíme, jestli se mi poštěstí. Ještě ale ten medvěd, jak má tu krev u té pusy, to je hrozný. Krev u pusy? Jo. Až uvidíš medvěda, tak k němu nechoď, seš za radě. Tady já mám okrát nějakýho psa. No uvidíme no, jestli to bude medvěd taky nebo ne. Tak, coin. Čepe, slyším všechny ty coiny, boha jak tady plkaj. Já ještě žádný nemám. Furt žádný nemáš? Ne, tohle ta holka na mě dost divně kouká. To vypadá jak Samara zase. Je to pes! Maki, pes má meč! Pes jo. Jo! A běží za mnou. Tak si to užij. Tak neběží, dobrý. Ale pes najednou proti mě šel s mečem, jo, takže prostě když uvidíš psa, tak zdrhej, jo, i když on tě stěl asi dostihne. Je, já tě vidím. Ahoj. Já jsem tady teďko, co už byl, tak já jdu s tebou. Cože, ty zdrháš? Jak vypadá pes? Ty zdrháš? A jak vypadá pes? No jako pes. Jako pes? Uvidíš. To je medvěd! To je pes, pozor! To je medvěd, se mrtvá, že jo? Ježíš, ty nepoznáš psa od medvěda! Lidi, napište do komentářů, jestli to je pes nebo medvěd, protože pro mě je to pes, pro Maky je to medvěd. To byl prostě medvěd. Čokl. Medvěd. Vypadí. Proto jsem vypadí. Říkala medvěd s tou... Je pojem! S krví od pus, nebo... To měl no, prosím tě obojek. S krvavou pusou. Když to je obojek. Ne, ne. Jo, jo. Ne, ne. Hele, jsem tam, vidíš mě tam? Ne. Jak ne? Dík, jsem tam. Nejseš. Bože to můj. Je medvěd. To je pes. Se na něj podívej. Pes s obojkem. To je medvěd. Ježišmarja, nepozná psa. To je medvěd. A budu si zatím stát. Dobře, tak si zatím stůj, klíďo. Budu. Kolik máš teďko procent na šerifa nebo murda? Furt mám víc. Kolik máš? 45. Cože? Na murdra. A na šerifa 59. Což? Takže spíš budu asi šerif než murdr. A tak uvidíme. Právě jsem slyšela Endermana.
tady si můžeš, Maki, víš, jak je v Harry Potterovi to, jak je v Harry Potterovi takový to, že vlezeš do toho krbu a... No, teleport jdeš se. Pryč. To tak tady máš krb a můžeš do toho vlézt a můžeš jít někam do hajzlu. A tady máš dokonce knihovnu, s kterou můžeš projít. To se fakt nemá dostat někam jinam. Knihovnu? Je, to je hustý, v Enchanted. Jseš taky nahoře? Ahoj. Fuj. Já dělám fuj. V té místnosti, jak jsi byl, jak tam máš i... Tak jo, to je ta knihovna. A, to je hustý. Ale to je další knihovna, já jsem prošla jinou knihovnou. Aha. Hej, a to jsou třeba dobrý secrety. Jo, to jo. Tady, vážně, je tady delfín s... Maki, on tady běhá vážně delfín. Čuš na něj. Jo. Jak máš tamhle tu knihovnu v otece? No ta kachtička. No. Máme tu knihovnu, tak tou jsem prošla. O, počkej, tak někam taky projdem. Je, yeah, coin. Jdeme pryč, utíkej. O, takhle nějaký dungeon takovej. Mhm. Počkej, kam půjdem? Pryč. Od tebe. O, to je nějaký kotlík, za 5 coinů dostaneš něco. No, to určitě. Já jsem neviditelný! Jako kdyby to bylo zázrak. Jseš hnusná. Právě někdo umřel. No, já mám teda ten, mám Luka Sheep momentálně, Maki. Já ještě ne, já mám 7 coinů teprve. Počkej, co mi to tady napsal? You see a one shot bow, use wisely. Aha, on mi to dal teda Luka Sheep, že ho mám teda použít. Mám jich teprve 8. Úplně random to dalo, nevím proč. Takže Maki hledej Murdra, jo? Já ho zkusím zabít. Cože? Se mi to stejně nepovedá. Mám taky luk a šíp. To vypadá divně, ta holka tam. No, Maki, ahoj. Už zase jdeš za mnou. Ježiš, ale... OK. Tak jo, přežili jsme. Dobře. To bylo celkem jednoduchý, ani jsem teda toho cápka neviděl. Hele, jsem tam! Jak jako, že tam seš? Získal jsem nejvíc coinů ve hře. Měla jsem jich 12, no. Já 15. To je jenom o 3 víc. Jaj. OK, dáme teda ještě jednu hru. Okay. Já tajně doufám v to, že se ještě stanu tím Murdrem. Kolik máš teďko? 2,5. Já mám 3,6. A šerif? 6,7. Já 4,7. To tak uvidíme, jestli jsi aspoň ten šerif nebo něco, prosím. Prej nic. Bylo by to super, kdyby jsme se alespoň jeden z nás něčím takhle stali. O, oh, zase mám teď stejnou mapu. Schválně, schválně, schválně. Viděla jsem tě. Hrozný, tak zase nic no. Jde, dneska fakt na to nemám štěstí. Ty, Maki, ty seš, že jo? Ne. Ne? Jo, tak asi fakt nejseš, když jsi teďko najednou taková překvapená. Kdo byl? Ty kráso, nevím, ale byla jsem u ní přímo. Okej. Okej. Tak to bylo celkem rychlý, tak si dáme teda ještě jednu hru. Protože to bylo fakt jako dost rychlý. Až jako nečekaně rychlý. No jo, no. O, počkej, tady jsou dokonce i nějaký Češi, Maki. To fakt? Jo, tam se někdo jmenoval Borůvkový muf. A pak tam byl někdo s jménem CZ jako na konci. What's a nice. Taková náhoda celkem. Kolik máš teďka? Já mám, o! 7, ne, ty se mi to změnilo. Mě taky. 6,1. Já předtím měla 5,2, teďka mám 4,3. A 6,4. A já 4,6. Počkej, teďka by mohla být dobrá náhoda. O, co to mám na sobě? Za 15 coinů si můžu jít ven? Ne. O, můžu si dělat to. Tady je počítač. Je, to je nuda. Takže seš. Jo, to je nová mapa, že jak se ti vám tady otevírají ty dveře. Nikdo nikoho zabil. Já to nebyl. Kecáš. To je pecka tohoto. Tady máš samo otevírající dveře, Maki. No super. Dobrý. Ale jsem zase jako rád, že mě furt jako tady nikdo jako nezabil, jo? Že to celou dobu jako dáváme v pohodě oba dva. Že to není nic ve stylu, jako že bychom hned umřeli, víš co? Že jsme se ubránili, dokonce jsem zabil jednou Murdra, ty já taky. Já taky. Přesně tak. Ještě tak divný, jak to strašně slyšel, jak kdyby to bylo fakt přímo u tebe. Jo, přesně. Ty jsi nějaký vajíčka, co to je? Oh, bílej, má bílej skin. Vidím ho. Jak kočka. Jo. To není moc dobrý. Zabij ho. Pozor, tam, pojď za mnou. Tam. Já vím. Aha.
Já nemám právě coinů dostatek ještě na to. Já mám jeden. Aha, já mám 6 teďko. 7. Se snažím dostat co nejvíc, abych ho mohl zabít. 8. Teď cápek mi to teďko sebral přímo před ksichtem. Doháje. Kde něco? Tady. Ještě tady jeden a mám to. Tak, mám to. Maky, jdu ho zabít. Yes! Ty krása, on okolo mě prošel. Oh. On mě úplně přeskočil. Ty krása, a to bylo... Oh, já ale jsi tam dvakrát. Yes! Dostal jsem se tam dvakrát. Paráda. To je nefér. Já ti dám nefér. Ne, gratulace samozřejmě. Si myslím jako c. A zrovna ten bodůvkový mův. Jo. O, Maky. Teďko no. Ještě musíme dát jednu hru. Proč? Mám šanci 7,7 a 8,1. Já 5,9. A předtím jsem měl 12, jo? Najednou se to změnilo. Takže, sorry lidi, ještě jednu hru dáme. Šerifa mám 9,2, 9,3 a Murdra 7,7. Jestli nebudu, tak budu silně naštvaný, jako. Takže budeš naštvaný? Asi jo. To je ten warehouse, tato mapa. Tu no. Jsem hrál, myslím, že na videjku, nebo myslím, že jen tak jsem ji hrál. A ta vypadá prostě... Fakt, jsem silně naštvaný. A nebo jsi to dělal jenom na schvál? Ne, jsem silně naštvaný. A co ty? Ne, jsem inocent. No jasně. Vidíte to? Neprotestuje. A proč bych měla protestovat? No, jakože... Že ti nevěřím. Měla mít než ty. Já už to úplně totálně vidím. Jo, to bych měla říkat spíš já ne. Jo. Ne. Já to úplně vidím, že Maky teďko kecá. A pak, bum. Kde seš, Maky? Nějaký stoce. Stoce? No, v takový zkratce tady vždycky. V kanálech. Co to je? Nějaký balík? Je! Maky. Ano. Pojď sem. Ne. Otoď se. Ne. Otoď se. Oh, boha. Ne, já fakt nejsem. Ty jsi šerif, jo? No. Až takhle, jo. No nejsem. Co? Já jsem mrtvá. No, tak byla jsi šerif. Nebyla jsem šerif. Protože mi tam najednou skočilo, že někdo žije mrtvej a... No, že šerif je mrtvej a ty jsi umřela tu chvíli. Já jsem nebyla šerif, ale... To je divný. Já jsem měla luk, protože jsem měla 10 coinů. To je zvláštní. Uh-oh, game over. Tak jo. To bylo to celkem jednoduchý. No. Okej. Okay. Lidi, to už... Tak tohle prase jsem ani nepotkala. Já taky ne, tu lamu. Divný. Lidi, to už bude vážně všechno z tohohle videjka. Doufám, že se videjko líbilo, pokud to like. Pokud chcete další minihry, dej třeba Murdra. Ještě bychom si jednou mohli třeba někdy zahrát tady s Maky. Takže pokud byste chtěli, napište like, napište do komentářů a my se uvidíme někdy příště. Zatím se mějte. Tak jo, čus. Čus.